cerveja. E a mascarada logo se entende. Deixa, deixa, tu deixa. E a mascarada logo se entende.
vám bereme, křesťanka vám přinesem. Oh, shoot!
vás všechny vítá v kostele svatého Tomáše na křtinách, tento velký den, na který jste se připravovali. Celou rodinu taky, kterou jsem ještě neviděl. A tak se tady ptám před církví slavnostně, jak se vaše dítě bude jmenovat, jaká jména bude mít? Lukáš Milan. Lukáš Milan. A co pro Lukáše Milana od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby Lukáš Milan byl pokřtěn, i na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře, ano. Že se budete snažit doučit milovat Boha a bližní, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti jako rodiče vědomi? Ano. A vy jako kmotři jste připraveni v tom rodičům pomáhat? Výborně. Lukáši Milane, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. V jménu tě označují křížem, znamením našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Taky kmotři a rodiče můžou udělat znamení kříže Lukáškovi na čelo. Pojď za mamku ještě, za mamku za tačku. Tak, výborně, jde pěkně. A vyslechněme úryvek z Bible, z Evangelia. Z Evangelia podle mě, když spatřil, že se nebe rozevřelo a že se na něho snáší duch jako holubice. A z nebe se ozval hlas, ty jsi můj milovaný syn, tobě mám zalíbení. Tak to, co se stalo Pánu Ježíši a co taky tam je na té staré křtitelnici, vlastně Jan křtí Ježíše, tak se stane taky Lukáškovi. Za chvíli se ozve z nebe ten hlas, ty jsi můj milovaný syn, tobě mám zalíbení. A teď je to zatím dítě jak maminky a tatínka a za chviličku už to bude zatím dítě Boží. Tak to je to největší, co se dneska stane. A všechno se změní v tom životě. Už to není dítě, které má jenom lidský život a má taky život věčný, který už mu nikdo nevezme, pokud sám se ho nezřekne, pokud sám neodmítne Pána Boha. Má připravené místo u Boha, u svého Otce v nebi. Takže to slavíme, to budete slavit potom ještě asi hodně dlouho. Jste se na to chystali dlouho. A vyprosíme si k tomu sílu, budeme prosit za vás, za celou rodinu, taky za ostatní křesťany. Můžeme se postavit a pokud se chcete připojit k modlitbě, tak budeme říkat, prosím tě, vysvětšení. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě, za sebe navzájem a za všechny lidi. Prosíme tě, Pane, za toto dítě, dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče, kmotra a kmotru, ať tě věrně následují, aby dávali děti dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou jsi přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás. Svatá Maria, Matko Boží, poroduj za nás. Svatý Josefe, poroduj za nás. Svatý Jene Křtiteli, poroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, porodujte za nás. Svatý Tomáši, poroduj za nás. Svatý Lukáši, poroduj za nás. Všichni svatí a světice Boží, porodujte za nás. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás z temny. Náš křížek, jo, takový kolem. Nebo je to tato zle. Věšek zápasník, který bojuje se zlem, se zlým duchem. Tak, dobrý. A posvětíme křestní vodu. Poženaný jsi Bože, Otče všemohoucí, ty stvořil vodu a ona očišťuje a dává život. Požehnaný jsi Bože na věky. Poženaný jsi Bože, Synu jednorozený, Ježíši Kriste, z tvého srdce vytekla na kříži krev a voda a z tvé smrti a tvého vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný jsi Bože na věky. Poženaný jsi Bože, Duchu svatý, tebou byl Kristus pomazán, když vystoupil z vody Jordánu a v tobě se křtí všichni, kdo v něho uvěřili.
požehnaný jsi, Bože, na věky. Posvěť vodu, aby se křtem tvůj vyvolení narodili z Ducha Svatého a stali se tím svatým lidem. Prosíme tě, vyslyš nás. Tak už mám všechno nachystané na křest. A před křtem ještě potřeba vyznat víru, že vždycky u křtu se musí přihlásit ten člověk k víře v Boha. A protože Lukášek to ještě nezvládne sám, tak to budeme dělat za něho, hlavně rodiče, kmotři. A zaručíme se naší vírou za něho a potom se budeme snažit mu tu víru předávat. A proto se vás ptám, hlavně rodičů, kmotrů, ale taky ostatních, kdo chcete, můžete se přidat. Chcete žít ve svobodě dětí božích a zříkáte se proto hříchu? Ano. Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Ano. Zříkáte se tedy ducha zla, všeho, co působí a čím se pyšní? Ano. Věříte v Boha Otce, všemohoucího stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří celá církev, tuto víru vyznáváme, ona je naší slávou, Kristu Ježíši, naši Pán. Amen. Amen. Aby jsme obnovili svou křestní víru, chcete, aby byl Lukáš této víře pokřtěn? Tak, se nachystáme. Postavíš se, Lukáš, postavíš, mamka nebo taťka, učit pak hlavu. Tak, Lukášku, uděláš trošku hlavu dopředu. Uděj takhle dopředu. Tak, ano. Lukáši, Milane, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Výborně. Šikovnej, šikovnej. Tak, Lukášku, ještě dostaneš takovou královskou korunu. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu a dal ti život z vody a Ducha Svatého. Přijatěl do společenství svého lidu a jako pomazal našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Nachystáme roušku, můžete mu ji dát do ruky, anebo nějak mu ji podržet. Lukášku, podrží si to sám, nebo někdo? No, vem, tak, sám si to veme, že? Tak to si to chyť normálně, tak, dobrý. Lukáši, Milane, Bůh tě oblékl v Krista, učinil z tebe nového člověka. Bílé roucho tě znamením této důstojnosti a rodiče a přátelé tě pozbuzují svědectvím slova a života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. No. Dostaneš svíčku ještě. Světlo Kristovo. To necháme strejdovi radši, jo? Ty se jenom dívej. Ty chceš fouknout? Jenom se dívej, pak to sfoukneš nakonec. To je mi? Tak. To je tvoje a pohlídá to strejda zatím. A ne, ještě ne. Aby ti nechytli vlasy. Milí rodiče, kmotře, kmotro, církev od vás důvěrou očekává, že budete světlo Kristovo v Lukáši opatrovat. Kéž Lukáš, Milan vždycky chodí ve světle Kristově, kéž je z víry až do konce, až Kristus přijde, kéž mu Lukáš, Milan vyjde vstříc a se všemi svatými vejde do jeho věčného království. Amen. Amen. Tak Lukášku, budeš se mnou se tady podívat dopředu? Budeš teba, budeš? Jo, ty jsi dobrý, tak pojď, budeš tady. Dobrotivý Otče, tohoto křesťana jednou pošleš, až bude vyřmován, aby v plnosti Ducha Svatého svědčil o tvém Synu Ježíši Kristu. Bude ve zhromáždění věřících přijímat jeho tělo a krev,
a s celou církví bude k tobě volat. Zatím je odkázán na nás a proto se modlíme místo něho, jak nás to Pán Ježíš naučil. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Můžeš utíkat za mamkou. Zvládneš, ne? Pomůže tam strýdat do svého. Počkej, ještě ne. Ještě ne. Za chvíli. Už to může, jestli chcete. Jo, tak pomůžu to. Požehnání Pána Boha Všemohoucí, ať se stoupí na matku tohoto dítěte, když Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí, že jejich děti budou mít život věčný. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešního dne, kdy děkuje za své dítě, ať spolu s ním vzdává Bohu díky celým svým životem v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha Všemohoucího, ať se stoupí na otce tohoto dítěte, vždyť Bůh je otec všech, je dárce života na zemi i na nebi. Ať jsou oba rodiče svému dítěti prvními svědky víry, slovem i životem v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha Všemohoucí, ať se stoupí na kmotra, kmotru a všechny přítomné věřící. Vždyť Bůh nám všem dal z vody a z Ducha Svatého život věčný. Ať je toto zhromáždění vždycky a všude živým lidem Božím, ať je naplněno Božím pokojem v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnej vás, vaši rodinu, ochraňuj všemoucí Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak jděte v pokoji, přeji příjemné pokračování slavnosti. Teďka poprosím akorát kmotru a kmotra, že se bude píšet do přesní matriky a se můžete tady vychodit a vyrazit. Jaká máme jít za vama tady má? Ježiš. Děkujeme. Díky, teď se daří. Že mám se dáme do kouta.
Yeah.
pastora, prodědu, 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 prodědu. Thank you.
Všichni vás musí opojení, co s tě bolit a splnit ti tvůj jestli. Láska, při mě jsi tak krásná, chci s tebou přežít dobrý a čo bolí. Bolit a smutu, radno kávu si dát, ani čakat na ní, pojďme se spolu bát. Láska, při mě jsi tak krásná, dobrý a čo bolí, i bolí za smutu, radno kávu si dát, a je mi tu ľúto. Ty boli za smutu, radno kávu si dát,